Po loňských výsadbách, které čítali na jaře nějakých 40 stromů a keřů a na podzim 60 stromů a keřů a byli tady žáci základních škol v počtu asi 200 žáků, tak to tady proběhlo na části toho pozemku. Čtvrtého náměstka primátora Martina Andera jsme na pozemek pozvali proto, že městská část Brno-Líšeň od vlastně tohoto území aktuálně dává ruce pryč a nechce se aktivněji účastnit přeměny. A po prvním roce fungování by tento projekt v podstatě zůstal viset ve vzduchoprázdnu, což lidi z okolí nechtějí, takže jediný další způsob, jak aspoň z části legálně tu činnost provozovat dál, bylo oslovit přímo majitele pozemku, což je město Brno, čili magistrát, a po dnešní návštěvě pana Andera tady svítá naděje, že ta spolupráce bude probíhat napřímo. V tuhle chvíli já se pokusím o to, abychom se nějakým způsobem bavili na úrovni města Brna, magistrátu, o tom, jakým způsobem tady s tímhletím projektem pokračovat dál. Přeci jenom ten pozemek patří městu Brnu, takže to je prostě plně oprávněno jako vlastník uzavírat různé dohody a různé smlouvy o tom, jakým způsobem s tímhle územím nakládat dál. Takže já očekávám, že by se nám mohlo podařit v nějaké rozumné době k nějaké shodě o budoucnosti tohoto území dojít a tím pádem dát jistotu toho, že tady tohle území bude moci být i nadále využíváno pro občany, kteří bydlí v okolí, jako taková rekreační zóna. Tak samozřejmě ta lokalita pořád je jako docela neutěšená a ještě to rozhodně nevypadá jako ovocný sad, ale na druhou stranu je potřeba říct, že ta iniciativa místních, kteří chtějí z tohohle kusu volné plochy, který vlastně navazuje na velmi intenzivně zastavěné sídliště, tak z něho chtějí udělat prostě do budoucna nějaký park, plochu, do které prostě lidé mohou chodit z různých důvodů, ale většinou prostě samozřejmě pro tu záležitost hledání místa pro odpočinek. Takže z tohohle pohledu já to vnímám jako velice zajímavý a inspirativní projekt, protože to umožňuje prostě tu plochu vlastně iniciativu místních lidí nějakým způsobem zvelebit, upravit. Navíc jsem tady slyšel, že se samozřejmě na to začaly nabalovat další a další projekty, nějaké včelí úly a podobné záležitosti. Takže je vidět, že občané tady v okolí prostě mají zájem o to využívat tady tuhletu lokalitu a myslím si, že je povinností samosprávy udělat všechno pro to, aby tady tyhle ty iniciativy ten prostor měly. Já jsem Iva Drápilová a usiluju o to, aby tady v tom území pod školou Masarova vznikl výukový včelín. Lokalitu pro výukový včelín jsme vybírali pečlivě z hlediska bezpečnosti, aby včely nevylétávaly do obytné zóny, aby vylétávaly nad tramvaj, aby nikoho svým letem neobtěžovali.